Takže zdravím všichni, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme celkem zajímavý videjko a tím je shrnutí vlastně takového menšího, ale za to úžasného updateu, který přišel do Clasha včera 4.5.2016. Jdeme na to! Tak ještě předem jsem tady napsal, ať pozdraví do videjka, takže tady zdraví Nikolas a Dave Official a Heyday. A Hiden, hi Oginis. Tak, super. Dnešní, nebo tady ten update, co teďka, ten nejnovější, co vyšel, je podle mě snad ten nejlepší update, který tady kdy byl, a to si nedělám srandu. Já si myslím, že všichni už o tom víte, ale tak přece jenom ještě to shrnu, možná tady jsou někteří, kteří to ještě nezjistili. Protože tady mám teda tu 1016 balancing update. Jo, trvá mi to říct to číslo. A většina, nebo skoro všechno, co bylo vlastně novýho v tomhle tom updateu, se týkalo vaření spelů, trénování trupů a takovýhle. No a jdeme na to teda hned z hurta. Protože vaření spelů bylo v minulém updateu zkrácený, řekněme každý tak o 5, někteří snad i o 10 minut. No a teďka to zkrátili snad ještě dvojnásobně. Tudíž se všechny spely dělají 10 minut, což je naprosto úžasný, protože si vemte, že jste třeba dělali Hog Rider útok, pro mě jakožto tamhle devítku to trvalo, to byly 4 spely a trvalo mi to třeba hodinu a půl, jo, tohle to navařit. No a teďka to mám tady za 40 minut, což je úplně úžasný, protože prostě strašně rychlý. Potom další věcička. Minioni teda ty zůstaly, sakra, teď jsem se to zavřel. Minioni zůstaly, Hog Raideri taky zůstaly, furt 2 minutky. No a teďka se mi tady dodělá golem, tady to schovám. A Valkyrie se dělalo 8 minut, nyní se dělá jenom 5 minut. Golem se dělal 3/4 hodiny. A teďka se dělá jenom 15 minut. Oni to třikrát zkrátili. Třikrát! To si vemte, že když jste boostovali, tak jste to měli 4x rychlejší. A teďka, když to 4x, nebo když to boostnete a budete to mít zase 4x rychlejší, tak teďka máte golem asi za 3-4 minutky hotovýho, což je prostě úplně neskutečný. Wow, říkám, to je úplně neuvěřitelný. Potom Vička byla možná zkrácená o chvilinku, nevím, jestli to bylo 10 minut, tak to se přiznám, že nevím. Potom Láva, to trvala taky 3/4 hodiny a teďka už trvá taky jenom 15 minut, což je úplně... Wow, já si říkám, že prostě teďka, když pojedu farmeteky, tak si snad budu dávat do toho i ty golemy a takhle, protože když to budu mít boostnutý, tak mám prostě armádu za pár vteřin. Ty brďo, neskutečný, neskutečný, úžasný prostě, fakt. Potom tady máme normální Baraxy, v těch byl Wallbreaker ze 2 minut zkrácený na 1 jedinou minutku, což je taky paráda. Balon z 8 minut na 5 minut, Wizard taky z 8 minut na 5 minut. Healerka z nějakých asi 14 minut nebo 12 minut na, nebo 15 minut dokonce, na 10 minut. Drak z 20 nebo asi 20 minut na 15 minut a Pekka z 3/4 hodiny na 15 minut. Je to úplně neskutečný, opravdu neskutečný, protože teďka když půjdete útok, tak prostě opravdu si naverbujete úplně v pohodě tady... můžete si dát, vemte si, že dáte 3 peky. A 3 peky se teďka dělají tak dlouho jako 1 peka ještě před pár dněma. Ty brďo, já normálně opravdu začnu víc používat tady ty trupy a Supercell se snaží přinutit hráče, aby víc útočili, protože vidí, že opravdu tolik lidí už kromě War neutočí a tady ty trupy se skoro mimo War nepoužívají, ty dražší, takže teďka konečně začnou. No a ještě Dark Spelly byly z 10 minut přesunutý, nebo přesunutý, zkrácený na 5 minut. Což je úplně úžasný, opravdu úplně úžasný. Pak ještě Baxky TV, zdraví do Verejka. Tak, potom je tu další věcička. Hugely reduced hero regeneration times. Zase angličtina jako prase, tady máme, jo. A Barbarian King se dělal nějak, se oživoval, řekněme, nějakou necelou 3/4 hodinu, možná 40 minut, 38 minut. A teďka, dámy a pánové, se healuje 17 minut. Potom se tady podíváme na hráče, na nejlepšího, který má Kinga 40. Já nevím přesně minutky, ale vím, že King 40 se healoval něco přes hodinu a půl. No a nyní?
3 čtvrtě hodina, 49 minut. Takže to bylo snad dvakrát nebo kolikrát snížený ta doba do stejné ukvínky. Takže i hrdinové se rychlejš léčí. Takže opravdu Supercell se zaměřuje na tyhle časy a snaží se to opravdu snížit, protože vidí, že prostě ty hráči přestali trošku útočit a nebo přestávali trošku útočit a prostě museli to tady trošku museli prostě přijet něco nového nebo něco, co by ty hráče prostě to zkusili to teda u Bowlera. Ten nemá skoro žádný úspěch teda, co jsem koukal a slyšel a takhle. Ještě teda s tím Bowlerem, jak jsem se k němu dostal, tak s ním je tady taky novinka. Gameplay balance Bowler teďka vlastně hází ty šutry a zaměřuje se na různý ty budovy mnohem rychlejší než dřív. Když minule, vlastně to něco jako u Valkyrie, která vlastně taky než vždycky se zaměřila na budovu a vlastně zaútočila, tak to trvalo dlouho, teďka se k ní sotva přiblíží a už se obtáčí a už dává rány. Tak něco podobného tady má teďka i ten, i ten Bowler, že teďka útočí mnohem rychlejš. No a maximum timeout searching for opponents raised from 5 to... Ty vole, jak se řekne 30. Prostě od 5 do 30 minut, bylo to teda 5 minut, teďka je to 30 minut, přeložím. Hráči, kteří mají třeba něco přes 5000 pohárků nebo kolem 4000 pohárků, což už je úplně neskutečně moc, tak dokázali hledat soupeře, nebo ještě teďka dokážou hledat soupeře několik minut. Podívejte se mi, tady Crystal, Gold, Silver, takovýhle rozkliknou, za 2 vteřinky máme soupeře. Ne! Ty v Legend League, Titánu a takhle, ty prostě hledají soupeře několik minut, protože tam mnohem méně hráčů a ten systém vlastně musí vyhledat 2 hráče, kteří mají jakž tak stejnou baseku a tak, nebo ne, vlastně to neříkám, to je blbost, to je Royal. ten systém vlastně musí najít 2 hráče, kteří mají co nejpodobnější townhall samozřejmě, a ať level 105 neútočí na level 30, takže nějak takhle se tam musí srovnat. No a právě, že když hráči v těch vysokých ligách hledali, tak mohli hledat, jakmile prostě to jejich hledání přesáhlo 5 minut, tak se jim to zrušilo. No a teďka můžu hledat až do konce 30 minut a až pak se jim to hledání vypne. Takže opravdu šílený, si představte, že vám tam takhle ta lupička běží půl hodiny a prostě furt nemůžete najít soupeře. No, každopádně, tohle by bylo z tohohle kratší videjka všechno. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, doufám, že jste se dozvěděli něco nového. Pokud se vám teda tohle videjko líbilo a chcete mě podpořit, tak nezapomeňte dát like. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čus!